Vítám vás u cynické svině. Tohle je moment, kdy většinou na úvod říkám něco děsně chytrýho. Separatismus je největším nepřítelem světového míru. Naše první zpráva se bude týkat SPD, což je zkratka pro Sdružení pitomiových degenerátů. Hnutí SPD nechce, aby se Česká republika účastnila v NATO a z nějakého hnutí mysli Okamura tvrdí, že bychom se měli bránit sami. OK, tohle je obrovská pitomost i na standardní pitomiovy poměry, protože právě díky NATO máme tu garanci, že se nikdy nebudeme muset bránit sami. Ale to bych možná ještě teďka nechal ležet stranou. Jestli to chápu správně, tak nás SPD chce vytáhnout z NATO. No, k tomu bych měl hnedka dvě věci. Za prvé, NATO nemáš koule pitomio. A za druhé, když už jsme u toho vytahování, tak kdyby Japonci znali přerušovanou soulož, tak teďka tady tohodle vola nemusíme absolutně řešit. Mimochodem, z NATO vedou jenom dvě cesty. Jedna do řití Ruska a druhá do řití Číny. A ani jedna z těch alternativ není moc dobrá. Ruská prdel je vyloženě zdraví škodlivá. Takovej Miloš Zeman tam tráví posledních pár let a koukejte, jak ho to fyzicky zničilo. A čínská prdel, tak ta je snad ještě horší. Když totiž vlezete do řití Číně, tak tam narazíte na Severní Koreu. A věřte mi, to je někdo, vedle koho doopravdy žít nechcete. No, zkuste se zeptat v Soulu. Šéfem bezpečnostního výboru poslanecké sněmovny se díky hlasům SPD, ANO a KSČM stal poslanec za SPD Radek Koten, který je známý tím, že šíří konspirační teorie a také tím, že vypadá jako něco mezi myšou a Downovým syndromem. Mezi konspirační teorie, kterým Radek Koten prokazatelně věří, patří například, že mikrovlnky zabijí, že očkování zabijí, nebo že Česká televize lidem programově vymývá mozky. Panebože, to ten Okamura nabídal svoje spolustraníky v psychiatrické léčebně? To je dobrý, já jako vím, že Okamura, když byl ještě v Japonsku, tak se živil jako popelář, takže je očividně zvyklý pracovat s odpadem, ale do prdele, co je moc, to je moc. Ty vole, no i když, dobrý. Možná celé své funkční období Koten stráví tak, že bude pátrat po iluminátech a nestihne napáchat nějaký větší škody. A teďka budu mluvit o jednom velkém bordelu, který je též známý jako Český Slavík. Možná jste už zaznamenali, nebo pravděpodobně jste už zaznamenali, co se děje, protože o tom mluví úplně všichni. Ale pokud ne, tak bych se vám to pokusil nějak stručně vysvětlit, což bude ovšem docela náročný, protože celá ta historie je zamotanější než chapadla chobotnice v japonském animáku. No a já to budu muset číst, protože tohle prostě z hlavy nedám, soráč. Jde o tohle. Kapela Ortel vyhrála Zlatého Slavíka. Nicméně, organizátoři usoudili, že fanoušci Ortelu naháněli hlasy zbytečně moc, takže téhle kapele započítali hlasy z loňska. Ergo letos vyhrál Kabác. No když se pak rozkřiklo, že Zlatý Slavík čachroval s počtem hlasů, tak se Kabáti rozhodli, že Zlatého Slavíka vrátí. Načež organizátoři spanikařili a i když napřed tvrdili, že počty hlasů zveřejňovat nebudou, tak nakonec přiznali, že Ortel vyhrál jako nejlepší kapela. Je to komplikovaný, já vím, ale jak sami vidíte, tak když jsem říkal, že je to jeden velký bordel, tak to nebylo až tak moc obrazný vyjádření, už kvůli tomu, že organizátoři tady této akce taky vyjebou s kdekým. Vzpomeňte na Řezníka. Generál bosenských Chorvatů Slobodan Praljak spáchal veřejnou sebevraždu. Teda ne kvůli tomu, že jeho jméno je jazykolam, který se skoro nedá vyslovit, ale učinil tak krátce poté, co si u trestního tribunálu v Hágu vyslechl rozsudek, který ho odsuzoval na 20 let odnětí svobody. Praljak vypil lahvičku s jedem a o několik hodin později zemřel v nemocnici a mám-li být upřímný, tak se mu až tak moc nedivím. Já jsem jednou u soudu byl a
musím říct, byla to příšerná otrava. Liberecký náměstek Jan Korytář se naštval na uzavírky ve městě a odstranil několik cedulí se zákazem vjezdu v místě, kde městské vodárny odstraňovaly havárii. Za tuhle zjevnou hovadinu mu hrozí až 100 000 pokuta. Nicméně já osobně doufám, že ho za to nevyrazí ze strany, protože když se někdo jmenuje Korytář, tak prostě do politiky patří. Miloš Zeman tvrdí, že prezidentský kandidát Jiří Drahoš své hlavě šíří konspirační teorie, aby na sebe upozornil. No, od vás to sedí, pane Hitler je gentleman. Ze škol zmizí automaty na sladkosti a nahradí je automaty na školní potřeby. Na školní potřeby co? Jak pro boha to mají dětské jako jíst školní potřeby? Co je to za stupidní nápad? Víte, jak blbě se políká třeba takový kružítko? Američan Mike Hodges plánuje, že poletí do vesmíru v raketě vlastní konstrukce. A to z toho důvodu, že chce všem a veřejně dokázat, že je Země placatá. No, jak tak koukám na tu raketu, tak jediná věc, o které se po téhle expedici dozvíme, že je placatá, bude Mike Hodges. Odborně se tomu říká masové pidé z kreténa. A nyní tu mám úplně novou kategorii, kterou jsem nazval zcela neoriginálně obrázek týdne. A tento týden to bude tato fotka. Koukněte, co se tam všechno děje. Tito dva pánové zjistili, že jim někdo, buď komunista, nebo někdo z Věcí veřejných cikánských, ukradl boty. Muž v červené kravatě hned před nimi čte očividně Bibli, protože když po posledních volbách ztratil víru v lidstvo, tak ji musí hledat někde jinde. Tihle dva se dusí smíchy, protože zjistili, že sedí hned vedle dvou jedinců s nejhorším účesem v celé poslanecké sněmovně. Tadle bytost je podle mě důkazem o tom, že Asgardi ještě nevyhynuli a když už jsme u toho sci-fi, tak soudě podle knírku tohoto gentlemana se zdá, že dotyčný přicestoval z 19. století, aby zjistil, jak moc špatně na tom lidstvo bude. Pak tu máme někoho, kdo si zjevně doma zapomněl zubní protézu a v neposlední řadě tu stojí sám Ježíš Kristus, který je zjevně šťastný, protože je mu absolutně jasné, že pokud Češi někoho ukřižují, tak to bude Okamura. A nyní z kultury. Přečetl jsem si Korán a řeknu vám jednu věc. Je to to nejnudnější fantazie, co jsem kdy viděl. Nebaví vás čištění zubů? Máte plné zuby ohánění se kartáčkem? Máme pro vás řešení. Zkuste kladivo. Vítejte zpět. Abyste mi nevyčítali neobjektivitu, tak jsem si dnes do studia pozval člena SPD. Požádal jsem oficiální politickou agenturu, aby mi sem poslala právě takového člena tohoto hnutí, který by šel označit za inteligentního. A tohle je výsledek. Neříkejte mi, že jste něco takového nečekali. A nyní něco zcela jiného. Ano, tak takhle nějak vypadá svědomí běžného zákonodárce. A nyní k vašim komentářům. Pan Nikdo píše... Kvalita se z čísly zpravodajství zvyšuje jako počet promile alkoholu v krvi Miloše Zemana na párty v Kremlu. Takže tvé hodnocení je 9 z 10, to rád slyším. Marko, ještě slovo o Rusku a děduška Stalin tě pošle do Gulagu, ty západopropagandistická svině. Počkat, já myslel, že Stalin je mrtvej, i když to byl Lenin taky a pak se stalo tohle. Ah,
Musím zničit kapitalismus. No a pak se vrátil i Hitler. Bisschen mehr Demokratie wäre angebracht, ja. So dass man halt so ein klares Machtwort spricht. So wird sie Macht. Punkt aus, fertig, keine Diskussion. Da haben Sie vollkommen recht und das ist genau meine Art von Demokratie. Kriste, pane, to nejsou diktátoři, to jsou terminátoři. Drzá Michel, ty máš na sobě namatlaný make-up? Ne, moje beďary odletěly na zimu do teplých krajin. Typoval bych, že do San Francisca. Mao Tse-tung, na tomto kanále by měla propuknout kulturní revoluce. No, mě by spíš prospěla sexuální revoluce, ale to bych si musel najít dámu, která je slepá, hluchá a schopná ignorovat mé početné psychické problémy. Tyhle tak to, abych se dal na nekrofily, nebo co? Divná holka... Fak jo. Divná holka píše. Lukefraj mě rozsekal. Měli byste spolu točit častěji. No proč ne, ale improvizovat se s ním moc nedá. Koukněte, co se nám minule stalo. No, ostatně zvyk je železná košile. Co? Já jsem tušil, že vás to rozhodí. Je to střihnutelný. Není. Asi není, já jsem asi... Co? Bože, OK, tak co to je? Jak je možné, že ti to tak rozhodilo? Já jsem to nečekal. A nyní konec.